Jedno srpnové ráno, kdy konečně hory poněkud poodhalily růžku mraků, rozhodlo o cíli naší vysokorské túry. Stal se jim štít s trochu nezvyklým názvem Baraně rohy, který se nachází na začátku mohutného postranního hřebene, končícího Lomnickým štítem. Zpočátku jsme stoupali dobře známou, zeleně značenou cestou vzhůru malou studenou dolinou na Terryho chatu. Při pohledu na náš cíl, tyčící se v dálce před námi, nám moc do smíchu nebylo. Vrchol štítu byl stále zakryt mrakem. Po chvíli nutného odpočinku a občerstvení na chatě jsme se vydali na vlastní výstup. Opustili jsme zelenou značku a pokračovali cestou vyznačenou kamennými mužíky. Nad prostředním plesem jsme minuli stádo nerušeně se pasoucích kamzíků. Po překonání exponovaného traverzu na úbočí Mačací věže začal výstup strmým suťovým kuželem na Baraně sedlo. Počasí nám začalo přát. Vítr mezitím rozehnal mraky z vrcholu a my jsme mohli obdivovat krásu vytvořenou přírodními živly. Na skalách se vlivem chladu a větru vytvořily krápníky a ledopády, které se na slunci třpitily jako drahokamy. Radost z toho, že jsme stanuli na sedle, byla zasloužená. Bylo odtud vidět do velké zmrzlé doliny a na Brnčálovu chatu.
Konečný výstup na štít odpovídal prvnímu stupni lezecké obtížnosti a proto jsme jej mohli absolvovat bez horolezecké výzbroje. Postupovali jsme jihovýchodním hřebenem až na Suťovou plošinu na takzvanou střechu a po ní na vrchol. Na vrcholu ve výši 2526 metrů jsme vychutnali pocity dobyvatelů hor. Překvapily nás zde také neobvyklé pohledy do okolních dolin a na hřeben Belanských Tater obklopený mraky. Odkryl se vrchol Jahňacího štítu, skupina Lomnického štítu, na druhé straně Ledový štít a v dálce Gerlach. Samozřejmě jsme strávili na vrcholu delší čas a po namáhavém výstupu nám chutnaly i zásoby z batohu. Mlhy v dolinách nám připomenuli, že je třeba pomýšlet na cestu. Cestou jsme se shodli, že vynaložená námaha nebyla marná a že příště budeme zase dobývat tatranské vrcholy. Neboť kdo jednou pozná Tatry jinak než z rychlíků, vždy se sem vrací.